Čau, vítejte u dalšího videa z hry War of Tanks a dneska se podíváme na první čínský tank 3. týru, který já osobně zrecenzuji. Takže co k němu? 3. týr typ 2597 ČH. Co se vyznačuje, tak samozřejmě hned ze začátku tady to dělo jsem si myslím zkoumal jenom aby šel na tu věž a nechal jsem si to dvojkové a potom jsem si dal tady ten typ 47. Jak vidíte, tak už mám vyzkoumaného i toho Stuarta, nebo co to tu je, ten motor s rádiem si tu nedávám, to je zbytečnost. Jeho protitanky, vzhledem k tomu, že na Francouze se ani moc nebudu dívat, protože myslím, mají dobrý pancíř, no 40, a MX bude mít víc, 60. No, prostě ten čínský se moc nevysnačuje, jako vidíte pancíř věže 25 ze všech stran, pancíř korby ze předu a z boku 25 a ze zadu jenom 20. A není to žádný rychlík, takže ani scouta s tím nemůžete hrát. Dá se s tím hrát, jakoby, já tomu říkám můj styl prostě, že se někde schovám za nějakou budovu, počkám si, až vyjede soupeř a bum, prásk, zasáhnu, zajedu, to dělo rychle nabíjí, takže celkem se to rychle nabije a vystřelíte znova. A další novinka je, že přecházím na jinačí styl natáčení, že si uchovávám replaye, takže nebudete vidět přímo, jak bych to řekl, live tu bitvu, uvidíte to prostě replay, něco jak má Axido. A myslím si, že to je mnohem krát lepší než normální live bitva, protože potkáte Noptima, jste totálně v prdeli, no. Takže jo, já jdu se podívat na nějaký replay, takže zatím čau. Tak jo, přece jenom jsem nějaký našel. Jedná se o mapu Angst. Vidíte, že patřím k těm top tankům. Tak, já jsem se hned po narození hned jsem se vydal sem vlastně do toho F2, F3, tam kde jsem vždycky jezdil. Teď nevím, co mám říkat, jo. No nic. K samotnému číhá. Takhle si asi představuju, jak hrát s ním, prostě ne, že takhle ne, že se tu budete točit, jo, prosím vás. Tady jsem si najel vlastně, že jo, jsem čekal, že tu nikdo nebude, ale byl tu lač s T46, ten mi netrefil, tak jsem měl štěstí, jo. A já jsem si myslel, že ta T46 na mě míří, pořád jsem hladil tak, nehladil jsem tak, že jo, jak. Takže vám radím hned. Tady jsem ta T46, on mě asi nevěděl a vidíte, že to dělo rychle nabíjí. Mohl jsem ji zničit, kdyby se teď nestal fail, který se poslední dobou ve vodku objevil. Teď chtěl chlapík podle mě bojovat proti mně. A já si myslím, že se číha nevyplatí střílet do korby. Prostě já, co jsem mu tam vystřelil, tak jsem odrazil, že? Já jsem prostě střílel vždycky do té věže. A tam to vždycky prošlo za 70. Za 70, 60. Tak jsem si toho Stuarta ještě dodělal.
Teď mi docela tady dost naštval ten AMX tady. Prostě 3leté děcko. Puste 3leté děcko počítače a takhle to dopadne. Když jsem si střílel do britského tančíku. A on se chtěl otočit asi celou tou věží. Doprava. Tady už jsem si jel jenom, myslím, pro T-82. Pět kilů. Už to vypadalo, že dám medaily. Ale ejhle ne, protože oni si prostě myslí, že cílem je obsadit tu základnu. Já to nepreferuju, to kapování. Já radši mám, když je výsledek 15, teď by se to hodilo 15:3, že jo. Já jsem se vydal teda hledat tu N2. Ona byla potom někde zašitá na Ječku nebo Káčku, takže tam už jsem nestihl dojet pro ten 6. kill. No. Už se vidíte, no, dokonce na háčku, tak jsem se spadl. Myslel jsem, že tam stihnu dojet. No, tady už jsem to zdával. Už jsem si jenom tak krásně prohlížel tu mapu, jak to vypadá. Takže jo. Já vám teda děkuju za zhlédnutí. Až na ten menší fail, kdy jsem asi nemluvil. No asi určitě jsem tam nemluvil, že jo. Takže to byla celkem taková trapná chvilka, za kterou určitě něco dostanu, nějaký dislike nebo nějaké 3leté děcko mi tam napíše, on tam nemluví, no to je jedno. Takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, pokud se vám nelíbilo, tak klidně dejte palec dolů. A teda pokud jste to dokoukali až sem, že jo. A dále, pokud u mě nemáte odběr, tak mi dejte odběr. A proč chci vysvětlit, jestli se ptáte, proč jsem smazal Minecraft. Protože si myslím, že skoro každý nahrává na YouTube Minecraft, takže už asi nebude. Ne. Buď bude vodko a ještě nějaké hry. Takže uvidíme. Zatím ten můj kanál je oficiálně na World of Tanks. Takže dobře, já vám děkuju za like, odběr, zhlédnutí. A u dalšího videa, což bude asi ISKO, takže čau. Ne, epes hrádes, čau do lidi.